Zase po roce jsou tu Vánoce, haleluja, gloria. Tak čauky, já vás moc zdravím. Dneska si trošku procvičíme naše nožky. Teď v zimě, že jo, máme pořád zachulnaný, aspoň na ponožek nebo to. Tak, jestli máte chviličku, tak si sundejte ponožky. Tak, a nejdřív si ty nožky trošku promasírujeme, tak kdo co máte doma, vám tady ukážu možnosti, jak mám doma já. Tak já tady mám buď tady ty super puclíky, na kterých chodíme i s dětma, tak ty jsou fajn na takový promasírování nožiček. Já mám nejradši tady toho ježička, protože tam je to vlastně hezky i ta, jakoby hezky se protlačí celé to chodidlo. Tak to hezky trošku promasíruju. Nebo pod pranamatku. Tak na ty si taky můžu chvilku postát. Tak. To je i jakoby super, že jo, kdo máte třeba denní rituálek, že každý den si na ní postojíte, tak to je super, třeba si můžu představit u toho si čistit zuby. V tom já mám teda ještě mezeru. To ještě nepatří k mým denním rituálům, ale teď třeba je mi to docela příjemný, takže to bych měla určitě zavíst. I třeba takhle v zimě mi to je příjemný, že na prokrvení nožek, teď jakoby cítím, že mám často studené nohy, takže to určitě zkusím. Tak to je další věc. A kdo nemáte doma žádnou takovou položku, určitě máte aspoň míček. Tady mám takový ten měkký pěnovej, nebo tenisák, nebo pak tady mám toho ježka, a nebo ještě tady mám golfový míček. Tak golfový míček to taky už trošku bolí, ale zase to, mně to je třeba příjemný. Já to mám ráda, když to jakoby trošku víc cítím. Tak, teď jsem byla na pranamatce. Tak. Beru ježička a zase hezky pod celým chodidlem hezky promasíruju. Tak, tam, kde cítím, že to víc bolí, jak tam třeba chvilku vydržím. Tak. I takhle u toho se snažíme hezky držet zpevněný celé tělo. Tak, nebo samozřejmě, třeba kdo pracujete v sedě, tak můžete i během práce vždycky si takhle pomasírovat ježičkem, nebo klidně zvedat tušku všema prstama, trošku tam ty nožky procvičit. Tak. I si všímat třeba rozdílu, jestli vás to někde víc bolí, nebo jestli vás víc bolí pravá nebo levá nožka. Tak, ježiček je taky moc příjemný. Tak, ještě si dám ten golfový míček. Tak. A zase tam hezky to trošku promasírovat, promačkat. A také pokud možno také všema prstama zkusit zvednout. Jo? Se vždycky takhle hezky tak úchop, jak opičky. Tak, i druhou nožku. No, utek mi. Tak, promasírujeme. Tak, a zase to zkusíme zvednout. A zvednout. Tak postavíme. Hezky máme nožky na šířku pánve, hezky máme bod pod palcem, pod malíkem, pod vnitřní, pod vnější patou, hezky rozložíme váhu do celých chodidel, hezky se narovnáme. Pánev máme v rovině ramena od uší, hezky máme dlouhou ší, snažíme se hezky dýchat do žeber, do stran, dolů, do celého trupu. Tak a jenom lehce přineseme váhu nad špičky a nad paty. Trošku zakolíbáme. Tak. A teď všechny prsty zvedneme a od palce pomalučku po jednom pokládáme. A všechny zvedneme a od malíčku po jednom pokládáme. A ještě jednou zvedneme a od palce pomalučku pokládáme. A zvedneme a od malíčku pokládáme. Teď si představte, že tam máte nějakou špínu, tak hezky se snažte hezky od malíčku po palec, hezky to k té druhé noze všechno zamíst. Tak, procvičit si. Tak, vlastně jako jakou rotaci celého přednoží. Tak, takže teď za palcem, a jako naopak za malíčkem. Tak, to palcem, jak je to ven. Všechno to odmeteme ven. Tak.
i druhou nožkou. Tak se nejdřív hezky od palce za všechno zameteme ven. Tak patu hezky nechte ležet na podložce. Tak. A naopak od malíčku to všechno meteme dovnitř. Tak. Dobrý. A jdeme ještě. Pološpička, nárt, pološpička, vrátíme. Pološpička, nárt, pološpička, vrátíme. Pološpička, nárt, pološpička, vrátíme. Pološpička, nárt, pološpička, vrátíme. Naposledy na nárt. A zase se snažte hezky tu nožku udržet v ose. Tak. A teď, jestli vám ještě zbývá čas, tak si na chvilku posaďte. Tak a tu nožku si takhle hezky promasírujte. Tak, protlačte si také ty klouby hezky, jakoby do nártu a naopak obráceně. Prostě si to prohejbejte. Tak, na všechny strany prokrušte. Tak, a pak si takhle každý prst dejte mezi jednotlivý prsty, hezky do mezírek, tak to hezky chytnete, druhou rukou si to chyťte za přednoží a také to lehce vytáhněte. A zase můžete trošku zakroužit, hezky si oddělte takhle jednotlivý prsty od sebe, tou druhou rukou tam fixujte, tak a ještě jednou hezky povytáhnout. Tak. Tak. A to samé i patu si můžete zase chytit to přednoží a tu patu si zakroužit na obě strany. Tak. Trošku zase povytáhnout. Protlačit bodíky pod patou. Tak. A druhá nožka. Zase nejdřív promačkat. Hezky pod každým prstem. Vlastně mezi přednožím a jednotlivými článkami prstů. Tak. Na chodidle, zase když tam najdete nějaký bod, který vás víc bolí, tak tam klidně trošku díl si s ním pohrajte. Tak. Zase mezi každý prst. Tak. Tou druhou rukou si chyťte zase to přednoží a zase lehce povytáhněte. Tak a zase zakrušte. Tak a ještě jednou povytáhneme. Tak a to samý patu. A zase si trošku povytáhneme. Zakroužíme. Uvolníme. Tak. Tak fajn. Já nevím jak vy, ale já cítím, že ty moje nožky jsou trošku lehčí, určitě jim větší teplo a přitom to nezabralo moc času a ty nožky si to zaslouží, takže klidně pokud máte nebo si najdete každý den chvíličku, tak nožky vám budou vděční a já vám přeju krásný den. Čauky.